Dobrý, tak já to zkusím tu kvazar do gunu, jo. Mě zajímá, co to je. Jo, už to chápu, ale jak to dává letal, mě to asi něco uchází, ty jo. Moment, tentacle grip. Moment. Jo, takhle, jak se jmenovala ta zbraň pro Rogunu? Kingslayer? Ne, Kingslayer. Ježišmarja. Já jsem opět zapomněl. Moment. Kingsbane. Jo. Takže ono to je taková Kingsbane Roguna tohle, jo, tím pádem. Jasně. Takže vy zahrajete kvazár, zahrajete celý balík a máte letal tím pádem, de facto. Je to tak, ne? Jestli to chápu správně, takže ideálně hrajete kvazár třeba za 4 s coinou, takže za 3. A pak jdete combo, draw, combo, draw, combo, draw. Takže to asi akorát neuděláte v tom kole, ne? Jo, takže já chci kvazár. Já to všechno zahodím a chci kvazar. Nebo ideálně nějaké card draw, jasně. Happy Hallows End. Nice. I'm gonna Hallows End you. To jsou hlášky. Let me hear you make some noise! Jasně, takže armor mě asi úplně nezajímá. Tohle nefunguje, takže draw. Jo. Jo, to je za 1 plus 3, anebo za 3 plus 1. Jo. OK. Nemám zbraň. To je smůla. Jo. Destroy rýzni 3, destroy quick pick. Jo. To vážně nemá Roguna nějakou lepší zbraň než Quick Picku? To mi nějak úplně vychází. Už se prohrál, držte píču se mistr světa, vole. Vůbec nechápete nuance a zásady této videohry, ty vole. Moment, já přeji, že tady vychází, jo. Já potřebuji se dostat k nějakému. Funguje mi ten tender, nebo ta nefunguje, sakra? To by ta fungovat mělo, ne? Že jo. No. Tohle je bonus a teďko půjdeme face. Orákl, OK. Yes. Potřebuji položit lokaci a pak je to draw, že jo. Jo. Kolik má tohle ten balík maximální cap? Třeba 50? Ptám se, nevím. Jo, preparace. Ale to já si rád nemůžu teďko, že jo. Nebo dokonce možná, ne, dokonce možná musím, ty jo. Musím. Tohle je kolik? Plus 3. Jo. Tak jasně. Jo, takže mě akorát nenapadlo, že já tam mám jednu nulovou kartu. Jednu nulovou kartu. Což je tam málo. OK. Dobrý, tak počkáme, spálíme to a další kolo to zahrajeme snad, no.
Co tam bylo z tento zajímavýho? OK. Jo, takže já teďko prostě zahraju Quasar a Plastu, to chápu to správně. No. Jo. Jo, jasně, já už to chápu. Draw a jedem. Teďko nemůžu zaútočit, ne? Takže to je pika, draw, jasně. Jasně. Aha, on to stojí jedna. Jasně. Coin, Minstrel. Jo. Thanos. Já jsem si zabil miniona? Ježiš, já jsem fakt retard. Ano. Za čtyři, draw. Jasně. OK. Už to chápu. Dobře. Tato ten balík je úplně na hovno tím pánem. To je hodně zvláštní. Ty vážně to? Vážně to nemá žádný nekonečný proces na to nagenerování value. To neexistuje žádná karta, která by tak dokázala fungovat. To je divný. To určitě jakoby neexistuje fakt nic, co vám nageneruje balík. To je balík, ty vole. Ne, tak tohoto vaky nerfnou. On ten kvazar dají za 10 man a bude klid, no, prostě. Bude to nehratelný. Kil'jaeden třeba. Kil'jaeden je ten démon, který generuje ten, ne stůl, ale, jak se to jmenuje? On ti jakoby replacene balík do portálu, že jo? Dá ti nový balík. A je to replace, anebo ti to přidá do toho balíku? Dá ti nový, jo. No tak to z něko dostal playable v takovýhle metě, že jo? Nevím, tady dáme třeba tohle. Větroň. Já vlastně ani nemusím možná, ne, já nemůžu hrát tyhle ty kraviny, protože já budu útočit pikou, která v tom balíku bude. Jo, hele další. Jasně, nic. Takže to je purchase do něčeho, no. Tak jde o OTK, ne o value. Já to chápu. Ahoj, mistře ČR. Jaký mistře ČR, ty plesnivče, ty vole? Budeš mě titulovat mým správným titulem? Mistře ČR, ty vole. Vypadám jako plesnivej. Teď jsem mám zmínil svého kolegu streamera. Nebudu ho říkat radši. Tak, výborně. No a teď už teda akorát potřebuju najít lokaci. Jo. Dobře, jak moc špatný nápad teďko je to zahrát a zamíchat ruku? Hodně špatný, že jo? Protože pak je to jenom o RNG, jestli dokážu najít ty combo piece nebo je nenajdu, že jo? No. Orákl je zajímavý, ale tím pádem. Orákl mi funguje. Když teďko dám orákl do
prepy. A moment. Když zahraju tohle abilita, tak já mám jeden overdraw. Počítám to správně, že jo? Ne, nemusím dokonce mít overdraw. Nemusím. Jo, to je docela zajímavý, to tak upřímně. Ty dvě prepy tam totiž dělají docela hodně. Dejte mi chvíli, já přemýšlím, jak mi to vychází. Ne. Nelíbí se mi to a udělám to. Fajn. Takhle, podle mě to byla určitě velká chyba tohle. Protože já potřebuji najít cokoliv, co mi lížne kartu. V kombu. Minstrel, Purchase, Mic Drop. Takhle, Shack je win, Quick Pick je něco, všechno ostatní je špatný. Jo, výborně. Já jsem zabít tohle. To se stakuje? To se stakuje tohle, že jo? Jo. Jasně. Ježíš, to je také na hovno. Kde je moje karta? If you play it this turn, reopen this. Ježíš, to je tak na hovno balík tohle. Ježíš, to je... Bože, to je tak odpadní balík, jo. Jak může tuhle tu mrtku někdo hrát? Já to dám ještě jednou, jo. Kristovi rádi. Prosím vás, řekněte mi, v kolik zítra je ten Warcraftí event. Valyra versus the Lich King. All will serve me in death. Někdy ve středu, a dneska je, ne, dneska je pondělí, máte pravdu. Nevím, tak to celkem dává. No, kámo, tohle to musí být. Jaký to má winrate, tak tahle ta kravina? Jako, neříkejte mi, že to má v legendě nad 50% třeba. Maximálně 52. Tak to je hodně špatný tím pádem. No, teďka máme vlastně úplně super ruku, jo. Potřebuji ještě preparaci. Má to 38% na Hesse Replace. Aha. to zní skvěle. Hele, takhle. My staří známi si pamatujeme podobný balíky, jako byl třeba Patroni, že jo? Pamatuje se tady někdo Razapriesta? Ježíš, to byl tak strašně těžký balík na hraní, ale byla to zábava, ty vole. Jakože fakt to byla zábava, upřímně, jo? No. A teda Razapriest jako doteďka podle mě je fakt balík, který byl designově jako zbytečně OP, takový pasiánc balík, ale prostě pořád to byla jako zábava, no. Že vlastně jako hráčům nevadili jako OP balíky, lidi akorát chtěli si něco zahrát, no. Tohle je zajímavý. Shift. Preparace. Jo. A tak já ho zabiju příští kolo, no. Teď bychom to měli mít všechno, ne? Jo. Well played.
Již dělej! Jasně. Jasně. Ano, ano. Jasně. Okay. Děkuji, Jamesy. Dobrý nám. Ok. Tak jako v rámci zachování nějaký jako rozumnosti, tak tohle ten balík fakt hrát nebudu. To je prostě strašný hovno. Tak, jdeme dál. Co to je Pipsy? Chcete vidět toho Wheel Warlocka, jo? Dobře, tak to mě teda zajímá, co to sakra je. Endgame. Oživ posledního démona. Dej za dva, cykluj. Jasně, lízej, vole. Vyvolej Town, vole. Vyvolej Forge, vole. Jo, to je ta zelená píčena, co dává lifesteal. Tohle je vyvolej. A, tohle je Phantom Opery, že jo? Že to je Phantom Opery? Já jsem se vždycky chtěl vycraftit, člověče. Ah, nebudu to craftit. Má to čete úplně nejlepší flavor text. Napsání symfonie trvá celkem dlouho. Občas dokonce i 20 kol. Ano. To byla doba, kdy Hearthstone flavors byly vtipný. Tak co dělá to kolo? Znič si balík a za 5 kol zabij pro... Prosím, ještě jednou. Znič si balík a za 5 kol... Je takhle, takže to je 5kolovej klok na to, že protivníka prostě zabiješ. To je mechatun, no jasně. Ale za 5 kol. Počkat, a to je... Kdy se počítá to in 5 turns? To je na začátku mýho kola, takže to je... Já to zahraju a pak je to 5 kol, takže to je 6 kol. Jo, tak to je docela slabý, ne, tohle sakra. Chci to craftit? Co to je za expanzi, tohle Whizbang? Jo, tak to asi vycraftím. Já jsem tam možná musel mít tu kartu někdy, teda to mi to úplně vypadlo. Jo. Počkat, tohle to je Undertale reference? To, že stojíš ve Forge of Wills, naplňuje determinací? Já jsem musel zahrát. Ach jo. OK. Tak. Vyberte mečete skin. Vyberte mi skin. Mám jich dost. Proč se šetříš dust? Hele, já upřímně ani nevím. Vy chcete nemzy, jo? Jo. Já upřímně ani nevím, protože... Kolik mám jako dustu? Tohle je 50 tisíc až 160 tisíc. 210 tisíc, co ano. Já ani nevím, člověče. Já nějak pořád jako nevím, jestli se mi chce všechno jako craftit. Počkej, já to možná už mám, ne?
Šmarja, kámo. Je tak těžký mít prostě tlačítko Craft All. A teda, jako Click All. OK. Chybí mi 5 legendárek. Fajn. Pardon. Jo. Počkejte, já mám nějaký Sargeras skin? Kde? I lend you my power. A, titáni. I lend okay. You my power. Tak to se omlouvám. Jedem. Jedem. Za to, že má člověk všechny legendárky z nové expanse, tak je odměna signature Kvazára. Jo. OK, tak to ta zrovna se jim povedlo, no. Jak je to baví? Hele, zatím ta expanze je fakt zábava, no. Možná, že to je třeba tím, že jsem jako divný člověk, který má rád karetní hry, ale... Hele, zeptám se vás, jak je doprdele možný, že jsou tak strašně špatný ty starshipy? Jako neměla to být náhodou ústřední mechanika? Jakože to je fakt divný, že kdyby je dali za 4 many třeba, tak by to bylo asi playable, ne? Jo. Ta harfa se používá na fatigue, když nemáš balí. Jo. Je to zábavný, ale meta je pořád stejná, je tam jeden nový balík v top 10. A to je ten, to DKčko asi, že jo? Jo. Jo, takhle. Já jsem vždycky říkal od začátku, že Renault je prostě na hovno. A je to přesně jako podle mě ten balík, který, nebo ta karta, která v téhle hře prostě být nemá. Jo. Jo, teď to je možná na konce Geoda. Asi to může být Geoda klidně. Tohle je hodně silný, ty jo. Jo. Jo, takže já hraju tohle, potom hraju Lokina a jdu 15, 15, 15, 15 ideálně. Ten Phantom se zlevňuje podle karet v balíku, takže vy zahrajete kolo a Phantoma, jo. Aha. To je jako dobrý balík, sakra, ty vole. Jinak hele, doporučuji vám jednu věc, jo. Nehrajte metu, nebude vás to bavit. Nemá to vůbec smysl. Hrajte balíky, co vás baví. Já třeba doslova jako casual hraju poslední čtvrt roku Demon Huntera. Jenom takhle tomu, že dělám jako levely na něm, jo. A je to asi nejlepší cesta, jo. Tak a teďko to ještě nevychází. Můžeme dát... Dej za dva. Jo, ono to jako cestuje do strany. Takže to je za dva, za tři, za čtyři. Aha. What next? Nebo zahraju tohle. Jo, mám to asi vám úplně jedno teda. Osm plus. Jo. To máme na to karty? Jo, to chápu, no. Nejhorší vždycky věc je v každé karetní hře, že meta je vždycky nejvíc OP. Ale já to chápu, já to zpět jako vnímám tak, že podle mě jako je meta a meta, jo, že všichni si snaží dát legendu, přitom je to úplně jako zbytečný, pokud už jí máš třeba jako jednou odehranou a přitom, že to je jak v lolku. Když se lidi snaží spamovat prostě zbytečně jako balíky, jen proto, aby spamovali balíky. Jo, teď se možná musím vyléčit, ne, ještě předtím, než to udělám. Deset. Hmm.
Jo. Dát legendu je primitivní. Hele, Skyrushy, dát legendu je primitivní, ale občas jsou sezóny, kde prostě hraješ 200 her do legendy. Zažil jsem jich hodně. Jože, ono jako není těžký dát legendu, ono je to pracný. Tak bych to asi řekl. Jože, je třeba těžký dát legendu do 30 her, to je možná moc málo, třeba do 50 her. Že to už jako třeba vážně jako náročný, jo, ale to jsou takový výjimky. Bylo to správně nebo ne, čověče? Můžeme to vytáhne z balíku ten Discovery. Asi to bylo správně, no. Já jsem dala dvě legendy v jedné sezóně v Asii a v Evropě. No tak pokud, a takhle, pokud hraješ jenom ranky, tak to těžký, tak to určitě lze. Jo. Jo, takhle, on nemá balík, on má portál. Takže ono je to jako 2-2, 4-4, 6-6 a tak dále, jo. Děkuju, Jary. Plešounům zdar. Přesně tak. Tohle je fakt zajímavá situace. Tohle bych teda tím pádem neměl už asi vyhrát, to spočítám, dobře ne. Já musím dát toho Eredera, tyto ty karty jsou mi teďko úplně k ničemu. A já vyvolám tohle. Jo. Jak? Nikdo nic neviděl, chat, jo? Vypněte klipy. Nikdo nic neviděl. Aha, ono to jde do ruky, ne na stůl. Jo, tak to je trochu horší. Fajn. Dobrý, já teda potřebuji najít co nejdřív díly, jak to prohraju. Takže můžu teďko dát buď to Sargerase, anebo zahrajeme fracking do toho výhlu s tím, že teďko Sargeras mi sundá ten stůl, anebo ho sundovat nebudu a prostě vytáhneme lepší impy. OK. OK. Tohle je lepší. Tohle je určitě lepší. Dostane Renem? No tak jasně, ať to zahraje, že jo. Máme zatím čas. To je ta ableta s tím portálem, je ta hustá, jo. Jasně. Jde ten portál nějak zničit? No, takhle, tenhle ten portál se nezdá, že by byl zničitelný, protože to je prostě portál. Jo? Je endless, no. Ten tvůj? Jo, ten portál je emblem. Jde to zničit Renem. A nebo třeba kartou, která obecně jako ničí celý stůl. Jakože... Všechno, prostě jo. Jo, jde to ještě třeba ukrást to k baglem. A nebo... no to je asi všechno. Jo, ještě TNT. TNT od toho Variořího, od toho Variořího, píču se. Tohle je co? No escape.
Chci to hrát teďko. Jo, to byla možná chyba, člověče. Já to udělám, já se vyléčím. Já to udělám. Jo. Jo, jestli tam má to hrne, tak ať to zahraje teďko. A ta starší pam fungovat nebude tím pádem. 5-4. Jo. Mhm. Jo, jak bude člověče fungovat amalgám? Jasně. Tohle je k ničemu, toto nevadí. Jasně, takže ten balík je jakoby infinite, takže amalgám prostě zmizí, chápu. On tady tím pádem prostě dead rattle a umře. Jo. Jo. Teďko zahraj ty infernály a vyvolám je. Pojď hajzla, dělej. Dělejte sračko. Ježi, to je sráč. Dobře. To už nefunguje. Aha, tak to je hodně špatný teda tím pádem. Dva, čtyři, šest, osm, deset, dvanáct, vidím to správně. Počkat, jak to, že 6, 7? Jo, no to je plus 1, ježiš, to je slabý zase, kurva, tohle. Moment, počítám. Resurrect, můžeme to teda zabít a dát resurrekci třeba. Já si tapnu jednou. No. Ano. Ano. Dobrý. Ty to mega zajímavý tohle. Bude nějaká recenze na expanzi. Hele, já bych přejmenoval Starship na Starshit. A jinak to je celkem zábavný teda, jo. Ale teda ty lodě jsou fakt zklamání. Jako možná by třeba mohli konečně předělat toho Rena, jo. Jakože fakt předělat úplně. No ty vole. Tohle je co? Jasně. Počkat, prosím, ještě jednou. Jo, takže oni ho ještě jednou reworkli tak, že teda tím pádem on jakoby hledá portál u vás na stole a když ho nenajde, tak to vyfizluje. Aha, lol. Dobrý. Fajn. Chceme ho zabít na kolo? Jako, če to asi bude chtít vidět, co? Bude to asi jako zábavnější. Okej. Okay. Jo, zabijeme ho kolem, bude to sranda. Počkej, potřebujeme vůbec dávat to expanze teďko? Já to tady, jo, potřebuji zahrát, ano. Expanze. Tak. Nice.
Proč jsi nehrál tu harfu? Já jsem ji nehrál, protože jsem zapomněl, že ten Jaden vám dával nekonečný balík. Já to jako beru tak, že ona ta... ta harfa vám zachrání to kolo. Před fatigem. Ok, tohle bylo fakt hustý. To se s dovolením zahraju ještě jednou, ten balík. Musím teďko třeba proaktivně buffnout 20 karet, aby se vrgly nějaký balíky, co se actually hrajou nový věci. No jasně. Jako takhle, ono jako není špatně to, že jsou karty, nebo že jsou karty slabší. Tam je spíš problém celkově jako v tom najít vždycky nějaký konsens, tak aby ty balíky byly zábavní. Já si třeba myslím, že naprosto jako neironicky Titans byla jedna z nejlepších expanzí všech dob a byl jsem jako fakt překvapený, jak strašně zábavný to celkově bylo. Jo, teďka se beru asi Fantoma, že jo? Jo. To byla úžasná doba. Check in na Velgain stačí přes tvůj link, abych z toho něco měl? Ano, přesně tak, stačí přes můj link a možná bude za pár dní dokonce i nějaká akce další. Dneska bych se začal Black Friday, mám takový pocit. Snad, jo. Tohle je co? Played, destroyed or discarded, takže to je bez draw 2. Nice. Ty balíky jsou ale zábavní, všechny bavil ten Brawl, i ty streameři. Jasně. Takhle, já to osobně vnímám, že největší prostě problém je Renault. V momentě, kdy jako všechny kontrolní balíky řeší Renault, tak je to prostě špatně. A říkám, vy si to pamatujete s Razou a s podobnýma jinýma kartama. Nebylo by to poprvý, že jo. No. Prostě je potřeba jako dávat na tohle věci bacha. Co to je Kvazar proti mně? Asi jo, ne. Co s tím, ty vole. Jak porazíme Kvazar Rogunu? Doufáme. 9. OK. Jo. Rada se vůbec nehraje? To je divný. Jo, on to fakt má týpek, ty vole. To jako je opravdu jako hop nebo trop, no. 10. Ježiš, to je palík, ty vole. To je palík, ty jo. To je sračka. Strašný. Tak, plat. Plat můžeme pokračovat. Dáme to ještě jednou. To bylo moc jednoduchý. Jinak přátelé mám nějaký volný místa ve friendlistu, takže pokud kdo z vás hrajete Hearthstone, tak mi třeba klidně pošlete request. Budu dneska výjimečně hodnej. Pro moje suby mám volný místo. Jako vždycky. Sargeras versus the Lich King. Čekaj, myslím, že mi prostě neproblbí? Jo. Hele, je to karetní hra, která funguje tak, že ty vždycky odehraješ kolo, pak ho odehraje protivník. Pak ho odehraješ ty, pak ho odehraje protivník. Celá ta hra je o tom, protivníkové životy snížit na nula, a nebo vyhrát nějakou jinou kondicí, a ten, kdo to udělá, tak ten prostě vyhrál ten zápas jako takovej. Každý kolo dostáváš jednu manu, to máš tady vpravo dole. A za tu manu hraješ tyhle ty karty. Teďko mám jednu manu, mám jednu manovou kartu, to vidíš nahoře vlevo, tak ji zahraju.
A tím jsem utratil tu manu. Jo, to je vlastně celý jako princip toho balíku, jako, nebo té hry jako takový. No. Maximální počet many je 10, kromě toho nějakých extrémních případů. Takže tím pádem ty do 10. kola získáváš manu a pak už ji akorát používáš. No. Máš 3 primární typy karet, které ve hře jsou. Jsou minioni, to jsou tyhle ty píčoviny, které mají nějaký útok a nějaký životy. A nějaký své ability. Pak máš spely. Ty jednorázově zahraješ, mají nějaký jednorázový efekt a pak zmizej. A pak je třetí typ karet a to typic, to taky dneska neplatí úplně, co? No a pak máš třetí typ karet a to bývají zbraně, které se třeba jako nasazujou prostě na sebe a mají nějaký jako útok. Dneska už těch typů karet je víc. A to je vlastně ve zkratce úplně celý princip. No. Ale dí, upřímně, on Hearthstone jako se možná tváří, že je těžký, a ona ta hra jako není těžká, ona je komplexní. Jo. Já, abych řekl za sebe, já jsem si učil tu hru několik měsíců, kdy jsem se vracel zpátky. Jo, to asi zabiju, ne, tohle, že jo. No, proč bych to neudělal? No. Jako prostě je to stejně jak lolko. Můžeš se učit jako komplexně statistiky, kompozice, card value a tak dále, jako dlouhodobě. A nebo prostě budeš hrát jeden balík a ten se učit, no. 1, 2, 3. Ne, 2, 3, 4, jo. Tohle je na hovno. Já to asi hrát nebudu, ne, teďko snad. Ne, počkáme jedno kolo. Počkáme jedno kolo, chápete to, chat, jako... No, to je jedno. Já jsem končil u Grim Patronů. Patroni byly jeden z nejtěžších balíků vůbec, tyjo. To je strašná pičovina. Jo. Yeah. Posílám request, ok, dobře. Welcome. Mhm. Tohle je zajímavý problém, tyjo. Já to možná můžu zkusit složit obojí tohle. Takže to je minus 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Jo, to je... Takže to je... Jo, jasně. 1, 2. Ne, to nefunguje. To nefunguje přece. Počkat. Each other card in your hand. Aha. 9, minus 1, plus 2... Jo, tak já to udělám asi takhle. Jasně. A teď to zahraju, abych nespálil. Jo. A nevadí, že mi to tradne. Jaký byl nejzábavnější balík ve hře? Hele, to je těžký. Já mám člověče pocit, že nejzábavnější balík, který jsem hrál, byl Midrange Warrior s Rush kartama. To byla taková ta první doba, kde vycházely první Rush karty a ono to bylo zábavné v tom, že to byl Midrange balík, který prostě hrál jako pořád něco a reagoval na stůl, jo. Nebyl to kontrolní Warrior, nebyl to ani jako agresivní Warrior, byl to prostě Midrange Warrior, jo. No. A já obecně jsem vždycky jsem byl jako nejspokojenější s midrange balíkama. I v Magicu, i ve všem. Já mám v ruce takový vůně a on mi vytáhne tu zelenou sračku, ty vole. Prostě do prdele, to je taky fakt kus kokota.
Jako jaký debil by dneska hrál Krysu, tyjo? 9. Vychází to nějak tohle. No tak já jsem mu tu harpu, no. Harpu teda, ne harpu. Tak. Questbait s extra timem, Melrogona, Face Hunter. Ale člověče, je pravda, že třeba ten starý priest s iceblockama byl taky úžasný. To byl opravdu jako extrémně zajímavý. Já jsem se překlik. Ono to stojí taky 8 many. Petře, halo! Bože můj! No, nevadí. Stejně to vyhrajeme. Ahoj, holi, to prosím tě je pořád moc dlouhý. Ach, bože. Teďko čtu, že predikujou, že bude být Bitcoin 2 100 000, až bude i na úroce. Ale takhle podle mě určitě bude Bitcoin dolů teďko. Že už to je jako na úplně absurdních částkách, no, pochopitelně. Tak. Jdem. Prodej to. Ale já na tě fakt přemýšlím, no. Uvidím. Uvidím, jestli bude jako nějaká korekce a pak se podle toho rozhodnu. Já jsem prodal Ethereum. Protože se Ethereum je odpad. Konečně. A teďka u toho zbytku se chtěl jsem rozmyslet, no. Pořád skáníš to auto, ano. Ano. Tak, prostě můžeme tohoto vůbec prohrát? Jo, to jsem možná neměl říkat tohleto, že jo? No. Holi, klidně se můžeme domluvit, no. Určitě. Jo, to je strach nastavit, jasně. Jo. Já se tady třeba můžu rozmyslet to, že nemusím vůbec hrát toho Sargerasa, tím pádem ne. Jo. To kolo je pořád aktivní, že jo? To je prostě emblém, který tady běží. Jako tam okrem ten nový dektor, který je úžasný. Mám challenge friend, nechceš? Můžem dát Tateus, no, klidně. Já tam třeba ještě pár her a pak taky se zmizím. Já potřebuji jít zavolat Jacobovi, Metlovi, Orinovi, ty vole. Tohle je hodně silná karta, tyjo. Jaká je to nová expanze? Hele, nová expanze vypadá, že je naprosto úžasná. Má jeden problém a to je v tom, že všechny ty předchozí karty jsou moc silný, no. Takže uvidíme, co s tím udělají, no. Počkat, to generuje náhodný démony?
Jo, takhle. Aha. Ale já ho prostě zabiju tím kolem, já budu normálně tradovat. Normálně bych to nedělal, ale respektuji ho. Pojď kámo, má 61 životů. Snad zvládnutko. Skláníš Audinu? Já skláním auto, kam narvu dva psy, má to automat a je to schopná řídit moje žena. Mě vůbec kámo nezajímá značka, klidně ak to je nějaký plstivý Sankyong, ty vole. Já mě, tohle jsou prostě jako moje primární věci, které řeším. Jo. To byla hezká hitvajva, no. Takže co, vyhráli jsme, doufám teda. Já jsem to možná jako poseral, možná mě zabije, ty vole. Mám stále 15. Jo, chápu, vyhráli jsme. Let's go. Skutečný. Ok. Z toho vážka není žádný achievement, jo. Tak to je ta zklamání normálně. Mhm. Ok. Hele, tohle to je jeden z nejzábavnějších balíků, který jsem za hodně dlouhou dobu hrál, teda upřímně. Že jsem jako skoro až překvapený, jako jak je to zábavný, ty vole. Ale snad ti to odešlo. Někam si strašně baví to, jak je Battle.net pořád takovej jako nefunkční, jo, v tomhle. Jo. Finally. Tak. Já jdu ještě složit nějaký balík, když mi takhle tady Verk sám popsal. Kvazar, co to je Odin? Vydrž, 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 vydrž. Odin, Elemental, co to je? Pipsy, Ram. Dobře, tak já ten skopčím, dejte mi chvíli. Jo. Nechápu to. Takže ono to funguje tak, že ty vyvoláš prostě z balíku 3 silný miliony. A k čemu to je? Ty to je k ničemu snad ne tohle. To má být prostě kontrolní, kontrolní jako paladin, jo. OK, to by jako strašný odpad tohle. By night or by day, my resolve will not sway. I won't go down easy. By night or by day, my okay. Resolve. To je kombo OTKčko, pak dáš lidé jsou a spely? Počkat, počkat, nechápu. Linesa ti vyvolává dvojdropy, ne? Pipsy, Amethuzeliak, Sangzel. Počkat, vy vážně zabijete těma glowstickama? To se děláte prdele zaměstnat, ne? A to je málo, ne? Sakra práce.
Glowstick je 16. Stojí to 1. OK, nevidím to kombo. Ještě jednou mi to řekněte. Tohle je 2. Takže 4. Tohle je 12 dohromady. Replay the last card you played from a non-rogue class. Ono se to kástí dvakrát. Ježíš, to je sračka. OK. OK. Dobrý, už by to došlo. Takže vy máte 4 glowsticky a pak máte případně dvakrát manažera a nekonečně coinů tím pádem. Protože coin jak stojí méně než 2 many, tak vy spamujete coin. Ne spamujete. Vy máte z coinu máte 2 many. Jo. Jo, takže tohle je normální varior. Jasně, tohle je normální varior. Chápu. Tak, a pak tu teda máme ještě co? Ramp a pak případně ještě toho mága, jo. Ceaseless Eonar, Under the Stars, hydratace, jasně. Takže tenhle balík je nerfnutý, protože oni přidali tu stanici, že jo. A ta pořád je dost silný. Jo, chápu. OK. Chcete vidět toho Paladina? Zkusím ano. Kam mě chybí 2 karty. Ale to nemůžu craftit, chat, omlouvám se. Kdyby se kámo třeba nechal ty goldy na nějaký skiny, jsou vůbec v shopu nějaký skiny. Jakože má to smysl to vůbec keepovat, já se jen podívám, kdo mi toho chybí, jděte mi chvíli. Hero skins třeba. Jo, to je třeba Xuan. Ježiš, to je strašný skin. Bože. OK. To je hruza. Jo, to je tenhle cardback budu mít, člověče, bych řekl. Lejde vaš. Jak to, že mám vaš a nemám tohle? Irel, Natanos. OK, to je halus. Jo. Já se podívám, kolik mi chybí těch legendárek a pak podle toho asi, pak podle toho ještě asi otevřu nějaký balíky, co tu mám. O, to je AFK. To je AFK. Jo. Jasně, jasně, tady kolekce. Chybí mi 5 legendárních karet, tak to nebudu craftit, ne, snad ty vole. Nebo naopak, že bych to vážně vycraftil. Budeš hrát BGčka, BGčka na streamu je určitě hrát nebudu. Dobře, tak já ještě koupím prostě peky, protože proč ne? Vemu jich tady třeba 20. A zbytek vycraftím. OK, tak to je krásná zlatá epika tohle, to rád vidím. To je moc hezká. Jedna druhá. Velen a Lumia, dobrý, takže nemusím craftit Lumiu, skvělý. A... OK. A Hbedeka se zvládnu. No. Ne, tam jde o to, že já totiž nechci všechno craftit, protože zjišťuju, že goldy jsou daleko jako důležitější než dust.
Já mám 200 000 dustu. Jo, takže mi jakoby dusty úplně k ničemu, ale goldy, tak prostě člověk spenduje postupně s tím, že za goldy ještě hraješ arény, ne? Říkám to správně, že jo. Já mám 14, do 14 ticketů mám, no, ok. To je v pohodě. Dobrý. Takže paladin. Mám to celý? Mám to celý, dobrý, tak invituj. Proč? Verxane, do píči. Proč mi rozbíjíš mýho klienta? Moment. Co to je asteroid? Prosím tě, takže tohleto je doslova kluk s kamením v Hearthstoneu, jo. Ty prostě házíš kamení na protivníka. Asteroid, zamíchej asteroidy. Asteroid. To se musí taky zahrát, ty vole. Sorry, to jsem tě invituji. A už dost. Já. Yeah. No, tak se dáme ty asteroidy. Já se vzpomínám, jak to bude vypadat. Nevyhraje, jestli byla je to zábava, tak to má být, to je to hlavní. To je to hlavní. Kolik je hodin? On je půl jedenáctý, ty vole. O oh, bože, to je klasický Hearthstone, no. Ach, jaž. Chci si nechat toho Parota? Jo, necháme si tohle. 14 je tuto najít na týden. Takhle, když tu arenu umíš hrát, tak to máš na, nebo říkat nekonečně dlouho a na dlouho, no. Kolik dneska stojí tiket? 150 goldů? Je to pořád stejný, ne? No, takže kdyby se to vzal, tak overall, kdyby jsi měl být schopný to uplatit. Ale jako jasně. 100? Ne, 100 ne, 150 určitě. 150, protože to stojí novej pack. Toto to je cokoliv, jo. A co to já s tím hledám? Mauler. Triangulace, jasně, orákl. Turbulus. Jo. Hledám teda Moonstone Maulera, jo. Ještě chce to hrát tohle? Nechci, co? Toto je dokonce ještě o jedno levnější. Jo. Jo. Neuvěřitelný. Jo. Tak. Přidej se, kdy dám suba, spekule, tak nejdřív dej toho suba, pak tě přidám. A co je s arény? Hele, bývala doba, kdy arény byly celkem dobrý na, jak to říct, jako generování goldů. Dneska ta situace je taková, že už to podle mě jako moc nefunguje, bohužel. Takže když to jakoby zahraješ dobře, tak máš třeba z toho dva peky navíc, což upřímně jako není vůbec špatný, jo. Ale rozhodně to není ten zázrak, který to býval, no. Jo. Toto tam musíme zahrát a to taky tam musíme zahrát. Jo. Hagata, anebo můžeme dát tohle. Mhm. To je mega vtipný valík tohle, jo. Thank you.
Ach jo, kámo, já bych strašně chtěl, aby ta hra byla zase zpátky v píku, ty vole. Víte, začít je vtipný. Teďka jsou nejzábavnější ty hry, které v píku nejsou, jo. Hearthstone teďko je úžasný. Fortnite je úžasný. Tak je mega zajímavý. Bitcoin má hodně. Kolik má ten Bitcoin ještě jednou? 88k má Bitcoin teďko, mi chcete říct, jo. Čau, hejste, čus, bratře. Hello, staré dobré časy, kdy jsem tu měl suba pár měsíců, jsou zpět. Ty vole. Děkuju, Spekula. Spellburst se aktivuje jenom jednou. Je to tak, yes. Hele, zeptám se vás, ten Bazár, je to ta hra, kterou vydával Reynard, že jo? A Bazár jako aktuálně jako funguje, nebo ta hra jako už neexistuje, nebo to je beta? Protože možná, třeba tady Hajs to bude pamatovat, že jo? Reynard, když ještě to býval jako streamer, tak ohlašoval, že bude vlastně vydávat novou lepší hru než Hearthstone a trvalo to 10 let, jo? Je to closed beta. Já, takže mám smůlu. Já to třeba vůbec nechápu a je to beta? No on to je, jestli to chápu správně, tak on to má být jako draftovací simulátor. Podobně jako jiný typ hry, jako byl třeba Artifact, tak něco podobného. A je to na Steamu nebo to je někde jinde? Jo, sorry, já tady dohraju, podívám se na to. V tempo klientovi. Ježíš, tempo storm, kámo. Tempo storm byl vždycky nejhorší den, nejhorší tým. Vyhrál on, jo? Jsem z těch. Dejte všeho za pět a zamíchej pět asteroidů. Aha, to je hustý, ty vole. Že bych se rozhodl pro zábavu? Jo, já ho ukamonuju, bude sranda. Tohle je co? Tu je random enemy, to je dva, jo. Jo. Já se na to podívám schválně po této hře, to mě zajímá, no. Že bych se zkusil zase zahrát nějaký karetní hry, ty vole. Možná bude o víkendu zase Fortnite, jak mi to strašně bavilo, ty jo. Ten turnaj byl úplně skvělý. Ono je teda taky mimochodem teďka otázka, jestli budeme mít co řešit, jo. Protože je konec roku. Je konečně po volbách. A měla by třeba být taky konečně klid na chvíli. Jo, to jsou ty tři battle kráje. Tohle mi fungovat bude? Ne. Dej za tři do enemyho a zamíchej tři. Aha. Jo, yeah, but it can't damage... Moment. Jo, je to správně, že jo? Je to správně. Tady. Jo. Já tam položím toho orákla a uvidíme teďka. Yes, to by šlo. Tak, mám v balíku nekonečně kamení. To vyhrajem.
Kolega, tady jsi byl, ale by se prosím tě byli jeden kill od peněz, v poslední hře jsme měli 12 killů. V poslední hře jsem zabil jak Hrdina, tak Dvorsna, tak Biggieho a tak dále, prostě to bylo celé neuvěřitelné. Ne, ach jo. Teplivačka. Well done, ty vole. Takže klasicky jako zábavný balík, který prostě je k ničemu. Ano. To by třeba dokraftil kompletně celou kolekci všech expanzí, tyjo. Kolik mě to bude stát? A tady jsou tři legendy, sakra. Tohle mám full. Tady jsem koukám disnul nějakou jednu kartu, myslím. Jo, tady dokonce koukám pět, jo, neuvěřitelný. Jo, to je ta Halvérie. Tak přesně udělej, crafti všechno, musí řešit nerfy. Tak jako, hele takhle, já to stejně časem otevřu, no to je vážně úplně jedno. Hele čete, dám ještě nějaký balík, co byste chtěli vidět. Vyberte si. Dobře, já zkusím... Ne, druhý asi hrát... Toho palak nechcete vidět, jo. OK. Dobře. Dám třeba ještě dvě hry s tím Palaginem a půjdu už něco dělat konečně. Potřebuju. Urel versus Rexxar. For the Horde. I fight in the name of honor. Jo, ten bazar ještě. A ty bláha. Je tady třeba někdo, komu se podařilo nepostavit balík, že vám prostě fakt chybí prachy? Že to je taky zajímavý, protože toto je třeba jako mega drahý balík, ale přijde mi, že s těma ketchup packama, tak to dneska musí být strašně easy to složit, ne? Už. Jo, koukám. Ve třetím Sangzel, no. Třeba elementální mají 13 dustů. No tak to je úplně trapný, ty vole. Jako vždycky Hearthstone měl největší problém v tom, že ta hra byla drahá. A prostě vyřešili to, že jo. Tohle je zajímavý. Já budu mít dva ty Sangzeály, takže to je Zeal a tohle. Jo, skvělý. Jasně, meaning. Ne, proč to je 5-1, ty vole. To je pain. Ne, tak podle mě ani jako není jakoby důvod řešit, že by si složil jako všechno. To by taky ta hra potřebuje z něčeho žít, jo. Pochopitelně. Nestala dřív legendárka třeba 16 dostů? Ne, to stojí pořád, ale tam jde o to, že ty dneska máš speciálně jako ketchup packy, který když otevíráš, tak je v tom tolik karet, podle toho, kolik ti chybí karet v kolekci. Takže třeba, já v tom mám 5 karet, ale někteří z vás jich tam budete jim 50. No. Právě. No a zatím dokonce zda existují i prej jako nějaký peky jako na wild.
Ježi, tohle je tak strašně funny normálně. Můžu to potom naboostit? Můžu. Hele, Huntře, tyhle ty peky bývají normálně v shopu. Ahoj, Ative. A nebo dost často bývají v nějakých eventech, jo. Jako já jsem to naposled viděl... během Titánů, no. 100% real fake gold. Kámo. Ježiš, to je tak komický tohle normálně. Jako to je tak komický gameplay, že já tady tím. To je za 4x4 a 3.8 s Rushem, ty vole. Strašně OP teda tohle. Ok. Takhle jako Huntře, já jsem dostal ketchup packů třeba asi 25 a to jsem vlastně jako nic nedělal, jo. Takže možná to bude podobný. A to je jako takhle, jinak doporučuje se je koupit. Ketchup packy je asi úplně nejvíc valů věc v shopu, co existuje. Obecně. Tohle to je tu minion, jo, jasně. Jo, to platí na protivníka. Jo, to má obrácetně akorát, jasně. Už teď jsem se vzpomněl, že tak nefunguje. To byl letál, nebyl, právě že nebyl. Ono kdyby to šlo jakoby rozbít a otočit, tak by to byl letál a on to najde, naspátek. To by zase bylo moc silný. Kdyby se to mohl vlastně otáčet celý kolo. Ketchup packy nejdou koupit? Jdou. Když jsi dlouho nehrál, tak je budeš být v shopu. Já jsem tam třeba měl taky. Byl tam doslova něco jako třeba pack za euro. Aha. Krásný. Oh. Ok, tak to je dost zajímavý balík tohle. Teda. Já se kdy třeba můžu jako zkusit podívat, jestli to náhodou jako nenajdu v tom shopu. Jako jak jsem říkal, podle mě to já nenajdu, protože... A pak jsou to tam mimochodem minisety, které doporučuji si taky všechny koupit, jo. Já to teda podle mě fakt tady nikde mít nebudu. Jo, to já se koukám akorát ty wildové věci všechny, že jo. Jasně. Počkat. Tohle je signature pack? Jak to funguje? Pět zlatých anebo jedna signature hra? Že tam je větší šance, takže není to jistota. Dobrý, tak já to schválně zkusím, protože mám kotel všeho. Jo, to mě jenom zajímá, jestli to jako má smysl nebo nemá tohle, jo.
Jasně, nemá to smysl. Jasně, lol. Behemoth, okej. Okay. Aspoň vím. Kolik máš, já mám dva, teďka mám 200 goldů ještě pořád. Mhm. Já mě zajímá ten tempo client teda, jo. Tempo client. Urel versus Uther. I will bring order. VR hiring neskutečný. Chce si ji nechat tu pepsi? Chce ji co? Chce ji no. Jo jo jo. Jo, pardon. Jo, je to krásný no. Hraje se ještě vůbec ta karatníra od Riotu. Hele, ATV Runeterra je bohužel mrtvá, protože oni kompletně přestali podporovat PvP. Ale oni do té hry začali dávat jako PvE věci, protože lidi zajímali primárně ty příběhové věci. Což teda bohužel mělo jako problém v tom, že ona ta hra se hraje jakoby pořád stejně, ale ta scéna, která dělala jako metu a hrála turné, tak je prostě mrtvá. Ty lidi odešli úplně. A úplně stejná situace je i s Gwentem, ten taky je úplně mrtvý už teďko. Já jsem mimochodem se snažil hrát Gwent pár dní zpátek a za 3/4 hodiny jsem nenašel jediného hráče, jo. No a... Jako doslova se stalo to, že nejstarší karetní hra je Hearthstone a je to jediná živá. A pak samozřejmě Magic, jo. Magic teda teďko je nejhorší prostě jaký kdy byl. Ale lidi ho pořád hrajou, no. Kdybych jako zahrál tohle, jo. Tohle je rogue karta? Tohle je rogue karta, že jo. Jak je možné, že se Hearthstone pořád drží? Hele, je to úplně jednoduchý, je to pořád Blizzard. Je to too big to fail. Vemte si, jak v prdeli bylo WoWko po covidu a ta hra pořád se udržela. Proč? Protože to je prostě Blizzard. No. Ne, tak takhle jako je, protože kdybych já dneska asi jako nebyl, nevím, jako streamer, tak bych pořád byl schopný jako se docela vydělávat dobře tím, že bych hrál hry, no. Akorát jasně, jako všechno má svoje v tomhle, no. Ta Lumie je zajímavá celkem. Že bych jí zahrál tu Lumie. A world once lost can be reborn once more. Toto je strašně komická karta normálně. Ono to má synchronní efekt na oba dva hráče tím pádem, jo. Seriózní otázka, jak je moc těžký se dostat do rastu jako nováček. Hele, teďko je ta hra úplně nejlevnější a nejlehčí, jaká kdy byla. Prostě budeš se učit karty, budeš se učit ability, ale tak to jako je součástí každý hry, no. Kdybych to docela porovnával, tak když jsme my vyhráli Worlds, tak to bylo třeba 7 z 10 těžký, dneska to je třeba 4. V rámci jako nějakého mýho porovnání, no. A je to o prachách? Ne, už není, právě že už ne. Tak teda, nevím, jestli to někdo jako hraje free to play, to bych asi řekl, že zase úplně jako nejde, ale spousta lidí se o to minimálně snaží, no. Dobře, takže Divine Rush a Taunt, to je co? To je Amethyst, Sangzel,
A to je všechno, jo. OK, podíváme se. Jo, tohle je docela funny situace teda, jo. Set 2, tohle je podle karet v ruce. Ano. Když podám rush, tak to fungovat nebude, to akrát na Wind Fury, že jo? Takže já to musím vytradovat přes třeba tohle. No. Tak. Done. Skvělý. To je strašně brutální kolo tohle. Jak se stát kompetitivním hráčem? Hele, nesnaž se. Nemá to smysl. Já to člověče zjednuším, kompetitivní Hearthstone je úplně mrtvej. Občas najdeš nějaký turnaj, který někdo někde dělá, třeba pro nějakou komunitu, ale jakože celkově fakta hra je prostě dead. A nevěřím tomu, že by se to někdy vrátilo zpátky. Tohle je holispel? To není holispel, aha. Či nemám náhodou letal třeba? To možná i bude vycházet, ne? To je 7, 12, 16, 18, 20, 28. Mám letal, ne? 4, 1, 2. No jasně, jo, je to letal. Jo. 4, 4, 2. Jo. Ok. Ok, tak tohle je teda možná jako fakt strašně silný balík, ty jo. To jsem řekl, pane. Tohle je možná jako zatím nejlepší balík za celý den, teda upřímně. Z toho, co jsem tady viděl. Kvazar je vážně úplná sračka, to bych nehrál. Ten Warlock je zábavný a hrál bych ho, pokud potkáváte Variory, primárně. Jako counter balík. To DKčko je strašně špatný. Ale teda tohle je silný jako prase. Tohle je mím. Tohle bude asi OP dost. A ta rampa bude podle mě taky dobrá, no. Ježiš, to je super, ty vole. Ty bláho.